vitálech, předmětech té nejčernější magie, jsme na kanále mluvili už několikrát. Věnoval jsem se tomu, jak je vytvořit, kdo v minulosti tu udělal kromě pána zla, kam právě on ukryl své fragmenty duše a koho zavraždil, aby si tyto magické schránky vytvořil. Samozřejmě vitály zanechali na jeho těle mnohé stopy. To samé ale udělali i s jeho duší. A právě to, co přesně se s vaší duší děje při vytváření vitálu, bude tématem dnešní Potrovy hodinky. Hned na úvod musím říct, že poznatky o účincích vitálu máme především ze života pána zla. Žádný známý kouzelník se totiž neodvážil rozpoltit duši na více části než na dvě, tudíž účinky takového jednání nemohly být dříve zaznamenány. To vše se vlastně týká i fyzického vzhledu, který se také s narůstajícím počtem odštěpků duše u Toma Redla měnil. Věnoval jsem tomu kdysi samostatné video, nicméně nemůžeme říct, že by takový osud potkal každého. Pán zla totiž na sobě zkoušel i mnoho jiných zaklínadel z černé magie. Kromě toho pil později i mléko Nagíny, nebo dříve krev jednorožců prostřednictvím Quirella. To vše mohlo narušit jeho vzhled ještě více. Ale to samé to vlastně mohlo dělat i s jeho rozpolcenou duší. Vždyť víte, co se právě o krvi jednorožců říká. Tak hrůzné následky tak dost možná žádný jiný kouzelník před ním a možná ani po něm nemohl pocítit. Pojďme ale po pořadě. Jak vlastně vytvořit vitál? Samotný proces nemáme popsaný úplně přesně. Respektive víme, že k vytvoření vitálu je třeba úmyslně a bez lítosti spáchat vraždu. Zabití v sebeobraně či neumyslná smrt jiné osoby by prostě stačit neměly. Čaroděj nebo čarodějka po vraždě může část své duše pomocí zaklínadla přenést do určitého jím vybraného předmětu. Duše kouzelníků se ale podle všeho při vraždě tříští obecně, jen její fragment nebývá použit k vytvoření těchto magických schránek. To naznačuje i obava Severuse Snape'a, že svou duši rozpoltí, když zabije Albuse Brumbála. Jak ale víme, tohle byl dokonalý plán, který měl vyústit ve smrt právě pána zla. Brumbál byl se smrtí smířený a Severus mu vlastně v ten moment měl víceméně už jen ulevit, protože bylo jasné, že zemře díky kletbě, která ho postupně zabíjela z jeho ruky. I kdyby se Severusova duše rozpoltila, rozhodně ale neměl v plánu žádným způsobem nějaký svůj útržek někam vkládat. A to vlastně nemá v plánu téměř žádný vrah. Jde o málo známou magii, jejíž důsledky by bylo navíc ochotno podstoupit jen velmi málo lidí. Samotné kouzlo, které Vitál vytvoří, ale neznáme. Byť kniha Tajnosti magie nejčernější, kterou Brumbál ukryl ve své pracovně, celý návod včetně podrobností obsahuje. Dokonce existují teorie, že součástí stvoření Vitálu může být i kanibalismus. To jsou ale samozřejmě jen spekulace a pravdu zná asi jen J.K. Rowlingová. Ta kdysi uvedla, že přesný postup sama ví, rozhodla se ho ale nikdy nezveřejnit. Otázkou by také mohlo být, jak se vlastně vaše duše dělí. Možná dělení není to správné slovo. Podle zdroje v popisku se uvádí, že každý odštěpený kousek duše je vlastně stejně velký. Setkal jsem se ale s názory, že duše je opravdu dělena. Tedy při prvním vitálu je rozdělena na půl. Později do vitálu už vložíte jen čtvrtinu a tak dále. Tyto spekulace vycházejí i ze schopností deníku, který jako první vitál byl dokonce schopen ovládnout jinou osobu, dokonce podoba 16-letého Redla nakonec z deníku vystoupila. Naopak ostatní vitály se už zdaleka neblížily takovým schopnostem. Například u Nagíny jsme mohli pozorovat víceméně jisté spojení s pánem zla, umocněné jeho schopnostmi mluvit s hady. Je ale možné, že to všechno záviselo na dalších kouzlech, kterými Lord Voldemort své vitály opatřoval. Tady si skutečně nemůžeme být jistí. Vitál byl koncipován jako jednorázový akt a jak už bylo řečeno, nikdo nezašel tak daleko, aby se pokusil svou duši tříštit na tolik kusů. Základní princip byl, aby měl člověk záruku, že po zničení jeho těla zůstane na světě jeho duše, která se bude schopna vrátit a znovu nabít fyzické podoby. Taková existence je ale příšerná, velmi bolestná a bez pomoci jste víceméně bez šance se vrátit doopravdy k životu. Dokud ale přebývá na světě i váš vitál, neopustíte ho úplně a stále můžete čekat na svou šanci. Je ale jasné, že postupným vytvářením více a více takových předmětů utrpěla Tomova duše nenávratné škody. To se projevilo u jednoho takzvaného skoro vitálu, který se vlastně uchytil v Harrym. Duše pána zla už byla natolik zničená a křehká, že se po dalších odporných činech a odražené kletbě ještě stačila rozlomit, když tehdy přišel o své tělo. I když byl Harry jen takovým pseudovitálem, jelikož nebyl úmyslně stvořen, mohli jsme pozorovat jisté znaky vitálu. Stvořitel totiž vždy svým způsobem přichází o část sama sebe, čímž věnoval Harrymu schopnost mluvit s hady a být propojen s myslí pána zla.
V medailonku s Lazarem Miozlase naopak jakoby zračili jeho oči, které jinak v jeho případě byly podlité krví a vypadaly opravdu hadovitě. V deníku se z velké části ukrývala jeho původní krása a tak dále. A to samé se samozřejmě dělo i s duší, která byla čím dál více křehká, nestabilní a také zubožená. V příběhu také bylo vidět, jak vlastně spojení mezi Harrym a pánem zla sílilo. Byl časem schopen využívat ho lépe. Když už byly zničeny téměř všechny vitály, mohl Harry snadno proniknout do mysli pána zla a zjistit, kde se nachází. I tohle je určitý znak, že duše čím dál více trpěla, byla nestabilní a on sám si s ní úplně nevěděl rady. Naopak ale by bylo dobré říct, že filmy ukazovaly, že Harry dokázal vycítit kousky duše ve vitálech a díky tomu objevit třeba diadem. Tomu tak ale nebylo, jinak by pravděpodobně u deníku hned cítil něco zlého a asi by měl větší obavy do něj psát, využívat ho a nechávat si ho u sebe. Nic takového ale nezaznamenal. Celou dobu jsme tady řešili tříštění duše, ovšem je nutno dodat, že existuje i opačný proces, kterým je možné dát se opět dohromady. Je to ale náročný, bolestivý proces, který by musel kouzelník či čarodějka podstoupit. Je toho možné dosáhnout upřímnou lítostí. Musíte zakusit na vlastní kůži to, co potkalo vaši oběť. Pak se vaše duše může opět spojit. Bolest, kterou přitom podstoupíte, ale může být natolik velká, že vás zabije. A že zrovna o tohle by se Lord Voldemort pokoušel, zní možná až směšně. Vitál je ale opakem lidského těla s duší. To, když je zničeno, duše odchází dál neporušená. Pokud je ale zničena schránka v podobě vitálu, kousek duše, který v ní přebýval, nenávratně mizí a umírá. Takže pokud je nějaký zničen, tak už se dohromady vlastně nikdy dát nemůžete. A můžeme vlastně i vyvodit, jak tady tyto kousky duše postupně opouští svět. Posledním vedlejším efektem vitálu je totiž limbo, nebo by se dalo možná říci jakési předpeklí. Asi tak by se dalo označit místo, které Harry navštívil, i když on říkal, že to tam vypadá jako na nádraží King's Cross a cítil se tam poměrně dobře. On se v tomto místě objevil celiství. Na hlavě mu dokonce scházela jizva, bylo mu teplo a příjemně. To se ale nedalo říci o něčem, co bylo jen tak pohozené nedaleko na zemi. Fragment duše, který právě pán zla zasáhl svou vražednou kletbou, dostal tvar malého naháčka, ležícího schouleně na zemi. Něco jako dítě mělo po košku samý šrám a modřinu, jako by je někdo zbičoval. Vydávalo sténavé zvuky a zoufale lapalo po dechu. Na rozdíl od Harryho nebylo schopné si vybrat, zda půjde dál nebo se vrátí zpět mezi smrtelníky. Tento osud pak nakonec měl potkat i poslední část Voldemortovy duše, která přebývala v něm. Možná, že ta dorazila do tohoto zvláštního místa ještě více zubožená. Nejspíše v něm ale na pomezí mezi posmrtným životem a naším světem zůstává napořád. Jestli tento osud potkal všechny tvůrce vitálu, nebo je to jen případ Toma Redla, říct nemůžeme. Ale to, že měl Voldemort největší strach ze své vlastní smrti, mělo jeden další důvod, o kterém původně ani netušil. J.K. Rowlingová popsala vynález vitálu jako srovnatelný s rozštěpením atomu. Něco, o čem si lidé představovali, že by mohlo být možné, ale nedokázali to zcela a pak to začali dělat s někdy katastrofálními následky. A to je, myslím, výstižné zakončení dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní video o vitálech líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když dáte like a odběr. Chci poděkovat všem vám, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce super díky nebo případně, kteří tady mají členství. Seznam těchto lidí bude právě za chvíli na konci videa a já doufám, že se společně uvidíme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanálu.